ليش؟ بي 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 jsme měli docela pracovní neděli, ale započali jsme teda advent zdobením. Jsem ráda, že jsem venku utřídila kytky, Majky umyl verandu, vysál tam koberec, takže tam máme uklízíno. Večer vám to zkusím ještě natočit a pak zítra za dne. Tady mám Melonku, teď jsme ještě asi 5 hodin večer. Melonka už nám teda usla v autě, ale probrala se, jak jsme zastavili. Jeli jsme projít Misty, tak šel Mikey, tadyhle okolo laguny, my tady čekáme v chládku. Pojedeme domů, nebo pojedeme ještě pro benzín domů, takže si myslím, že přijedeme, já nevím, na tu 6. A to je hodina, kdy Melonka dostane jídlo a půjde už pomalu spínkat. Že jo, jaký jsi měla den? Happy první advent. Kissing. Je tam kytička? Je tam kytička? Jo? Tady, když jdete pro benzín nebo pro naftu, tak první musíte jít dovnitř zaplatit, říct, za kolik chcete, pak vám teprve dají klíček k pumpě a můžete si načepovat. Chci vám tady ukázat za prvý, jak začíná západ slunce tamhle krásně. A ještě než nám úplně zapadne, tak jak to tady máme krásně vyčištěný, tady teda vysátej koberec. Naleštěno. Majky tady připravil nový háky na cvičení. A já teda kytičky. Tady to je všechno vymytý, připravený. Zítra v plné síle už bude pracovat. Sem ještě chci dát kytku. A jinak teda... Tady máme kytičky, tady máme slide. Tady máme kytky, to jsem poklidila. Tady ten roh jsem takhle upravila, tuhle tu jednu potřebu ještě určitě přesadit. A teď chci teda dát tam asi tohle. Jo, ta sem bude perfektní, tak to sem takhle dám. Dezinfekci připravenou v rouškách samozřejmě. No, takže tady jsem nechala kytky, na kterých musím ještě pracovat. Ty chci tam dosázet do toho velkého květináče, tady tu přesadit. Tady takhle jsme teda dali pár kytek, co ještě, tady musím na to koupit květináče hezký. Koukejte ten výhled. No a tady teda už jsem se to snažila udělat hezký. Vytáhli jsme mušle, co jsme měli před hurikánem schovaný, ty jsou všechny tady nazbírané na plážích. Takhle teda tady na mě už vykukuje moje zahrádečka. Dala jsem sem z domova toho papagáje, protože tamhle vidíte, jsem dala jakoby už vánoční světýlka pro Melony. No tady máme další kout s velkýma kytkama.
dneska celý to zábradlí umyl, vysprchoval. No a takhle teda máme sezeníčko, tamhle už věnec nad prvního adventa visí. No, tady jsem takhle udělala trošku jakoby, že výzdoba, mašličky. No a takhle máme ještě poličku kytek přede dveřma. Tady jsou ty dané boty, co jsme přišli z pláže, aby jsme si domů nenasnosili písek. A takhle to tady teď teda vypadá, no. Tady mám ještě jednu orchidej, kterou jsem tady namočila do vody. Přes noc tam nechám a uvidím ráno. Byla úplně už ty kořínky suchý. Tak jo, tak já se jdu věnovat domů, ještě jsem to chtěla jenom v rychlosti natočit. Tady mi Stinka čeká.